Kůl těla je pro mě opravdu důležitý. Nechci dopadnout jako většina lidí, být tlustý, chci mít hezkou postavu. Poslední 4 roky se věnuji jenom fitness. Chodím 6x týdně, je to vlastně můj život. Miluji sladký, takže občas si něco dobrýho dám. No, může z čokolády na kila a stále vyzerá dobré. Když cvičím, tak občas s tím okem zajedu po nějaký ovce. Každá baba se za ním otáče. Je taky obrovský magnet na ženu. Mám rád menší hube na holky. Myslím si, že Láďa není na také vylepšení a nějaké plastické změny na těle. Holka nemusí mít velké prsa, já jsem spíš na ty zadky. Až budeš mát, tak si tě do toho to obleču. Miluji cestování, takže určitě tě můžu vzít na nějaké pěkné místa. Pokud si mě vybereš, tak ti koupím nějaké krásné sexy prádílko, které mi můžeš předvíst třeba v tom Vietnamu nebo v Thajsku.